Je to dneska o knihách hodně, protože ty tady máš svoji novou knížku Luna z Luna 2. Takže možná ta už je stará půl roku. Ta už je dokonce i vlastně stará. Takže máme tady starou poslední knížku. Tak možná k ní něco, že bychom dali? K Luně? Je tady někdo, kdo četl Lunu? Jsou? Ano. Ale tak já si myslím, že takovýhle věci by člověk neměl říkat sám. A já bych možná se mohla na chvilku někoho pozvat, kdo to neví. Je tu Vaneska? Je, pojď sem. Konečně. Víte, ano. Já mám krásný příběh s touhle holčičkou a já vám ho rovnou řeknu. Tohle ta holčička. Ahoj. Tahle ta holčička se jmenuje Vaneska a je to holčička, která mi poslala spontánní video, kde mi vlastně děkuje a čte tam kousek z mý knížky. A mě to video, když jsem ho dostala, úplně dostalo, protože bylo opravdu nádherný. Já jsem ho sdílala i dneska na Instagramu znova a znova a znova, protože je to od ní a já ji konečně vidím osobně. A já si myslím, že když chce Marek pár slov o mý knížce, tak je může říct ona. Co myslíte? Jasně. Protože ji četla. Dobrý den, já bych vás chtěla asi všechny pozdravit. A já jsem zatím přečetla jenom Luna z Luna 1 a teď jsem v polovině u dvojky a když to tak vezmu, tak z té dvojky, teda z jedničky, jsem si nejvíc asi vzala to, že když si něco přeješ, tak toho dosáhneš. Já jsem aj jako v životě s tím zkušená, že já jsem si přála mít zlomenou ruku a rovnou jsem ji zlomenou měla. Takže, a nebo my jsme s tačkou jeli do Polska nakupovat a my jsme si nevzali peníze na košík a tak jsme všude v obchodech měli volný košík, kde jsme peníze dávat nemuseli, že? Tak to je asi moje jediná životní zkušenost. Jako, zatím teda, zatím. No zatím. A no a ještě se mi třeba z té knihy líbilo, že třeba, že si máme ukládat jakože k sobě do paměti ty pěkné věci a ty hrozný, které nám prostě nebo někdo ubližujou, tak si to prostě nemáme brát k srdci a jít prostě dál. No. Vanesko, já děkuju. Ještě tady chvíli si tě nechám. Protože já jsem myslela, že k tomu teda dojde později, ale když to tady takhle Marek otevřel, tak já jsem se vlastně rozhodla, že Vaneska bude kmotrou mojí knížky Luna z Luna 3. Takže my teď budeme křtít s Járou Duškem 1. června Lunu z Luna 2, která už se prodává. A na podzim chystám křest Luny z Luny 3. A tak vám rovnou představuju kmotru. Je to Vaneska. Vanesko, děkuju. Takže jinak k mý knížce Luna z Luna, co jinýho nebo co víc říct, než to, že víte, většina autorů začíná, když mluví o knížce, tím, kolik se prodalo knížek. Já bych tím začít nechtěla. Já bych chtěla říct, že knížka Luna z Luna vznikla proto, protože po vydání knížky Detoxikuj život mi spousta lidí psala, že mají problémy jejich děti. Ptali se na dospívající, ptali se na děti, které jsou závislé na sociálních sítích, které nějakým způsobem hrají neustále hry, které se nemůžou tak nějak ve svém životě najít, kterým někdo ubližuje, který někdo ponižuje, který prožívají šikanu ve škole nebo prožili horší traumatizující zážitky. A já jsem se rozhodla, že tenkrát v tu dobu knížku, kterou jsem psala jenom pro moje děti, aby tady měli nějaký v uvozovkách návod, až já tady nebudu, tady v té dimenzi a oni tady pořád ještě budou, zveřejním zkrátka všem. A proto jsem vydala knížku Luna z Luna 1. A ty další díly, ty už si právě vyžádali děti, kteří četli jedničku. A jenom za první měsíc vlastně na tu knížku přišlo asi 7 000 reakcí. Byla to neuvěřitelná smršť.
Já jsem se potom dozvěděla post, že moji knížku Luna z Luna doporučují i v asociaci pěstounů pro rodiče, kteří si berou do pěstounské péče děti. Dozvěděla jsem se, že ta knížka putuje po celém světě. Lidi mi posílali vlastně fotografie z celého světa s knížkou Luna z Luna a psali, že od té doby, co tu knížku mají doma, tak se jejich děti naučili řešit potíže a problémy. A zkrátka u z nich nejsou jenom oběti, kteří nějakým způsobem se trápí, ale silné bytosti, které nějakým způsobem si berou zpátky svoji sílu a učí se prospěšně řešit svoje potíže. Takže o tom je Luna z Luna. Trilogii uzavírá teď Luna z Luna s podtitulem Tajemství, která vychází 1. června. A potom přijde vlastně úplně nová knížka, ale to bych si ještě chtěla nechat pro sebe. Takže to je pár slov ke knížce Luna z Luna. A děkuju Vanesce, protože v té smršti těch reakcí a těch fotografií a videí mě zkrátka to její opravdu vzalo za srdce. Takže kdyby to šlo, tak bych vám ho tu moc ráda pustila, ale to nejde, vej, když to mám v mobilu. Jako tak jde to, ale nikdo to neuvidí. Tak třeba potom až při tom podpisu, že bychom to nějak tam, u knížky. Dobře, tak to zkusím ještě nějak vymyslet. No, tak to byl další Mimo scénář, děkujeme. Pěkně, ale tak asi je to takové jako překvapení dneska, takže děkujeme Vanesce a jinak to nám roste generace. To jsou jako dobré zprávy. To je fantazie. Já si myslím, že cílit na nás, na dospěláky ve středním věku, nechci říct, že je pozdě, ale je to pozdě u lidí, kteří tomu naslouchat nechtějí, kteří se nerozhodnou sami. A myslím si, že opravdu cílit svědomou tvorbou života na děti, které nějakým způsobem jsou v tom věku, kdy ještě vstřebávají informace, je to, co je mým posláním nebo záměrem, protože tato generace bude úplně jiná, než byla ta naše. Já jsem o tom přesvědčena, protože přednáším ve školách, vnímám děti, vnímám jejich potřeby a opravdu jsem přesvědčena o tom, že ta zkostnatělá věc, kterou je naše školství a kterou je i náš styl výchovy tady v Čechách, se pomalu rozpouští a mizí. Takže já jsem za to velmi, velmi vděčná. Děkuji. No, my jsme rádi, že jsme u toho a že vlastně čím dál víc lidí je velmi podobně naladěno. A čerstvý nebo nejčerstvější a nejmladší, nebo jak to říct, že nejčerstvější čtenář tvé knížky Detoxikuj život je tady Radovan, který si mě teďka vyžádal vlastně, že ty bys možná taky mohl říct svůj pohled na Bářin bestseller Detoxikuj život, protože je to taky další téma dnešního setkání. Děkuju a ještě jednou dobrý večer. Marek mě říkal, že bude tak jako různě lítat, tak chtěl, abych tady byl, protože jsme... Ale vy jste si to, kluci, připravili nějak divně, vidíte to, jo? Napřed byl scénář, potom nebyl, ten se sám pozval, teď to je opačně, jo, tak já už teda nevím, jak to je tady. No a také jsme chtěli ten seminář udělat jako interaktivní. Dokonce je to seminář ještě. Jsme na semináři. S tím, že byste se ptali a já jsem měl tu roli tak jako, že budu tady lítat s mikrofonem. Už mám teda od vás nějaké otázky a také jsem četl knihu Detoxikuj život. Takže se to tak nějak sešlo. Hlavně mi Marek říkal, prosím tě, hlavně tady nemluv o ovlivňování počasí. Já třeba bych začal jednou tou otázkou od vás. Ale tam mi dneska poslala Barča video prostě z cesty, jak prší, říká, to je cesta, co? Já říkám, to ti ani nemůžu říct, ale... Je unikátní. Je to pravda, to ti ani nemůžu říct, to by zase začalo z počasí. No já právě tak se budu držet, no. Ale než já mám spoustu otázek, ta kniha mě velmi, velmi nadchla, ale začnu otázku jednoho z vás. Jak najít ve složité životní situaci ztracenou sebedůvěru? Děkuji, Markéta. To je krásná otázka.
Kde jste, Markéto? Já bych vás tu chtěla, pojďte. Pojďte za mnou. Ať si to tu řekneme. A teď ti co napsali další? Ježišmarja. No. No já tě chápu. Tak jako, jak chcete, pojďte. Markéta jde za náma. Ve složité situaci, jak to zněl? Čau, můžu? Otázka je furt stejná. Ale... Jak najít ve složité situaci ztracenou sebedůvěru, ale tady je. Opakujme otázky z publika do mikrofonu kvůli záznamu. Jo? Takže já se držím scénáře. Takže... Ne, ale jenom jednou. Markéta, děkujeme za odvahu. Jaká odvaha? Jo, za mnou. Já vás moc zdravím. Posaďte se. Já ráda odpovím. No. Tak ještě jednou, jak najít ve složité situaci ztracenou sebedůvěru? Víte, když jsme ve složitý situaci, jako takový, v nějaký komplikovaný, která se nám nelíbí, která nás nějakým způsobem trýzní, jo, většinou to bývají situace, kdy my opravdu nejsme v pohodě a kdy máme pocit, že buď nám někdo ublížil, nebo nás někdo zranil, nebo nám nějakým způsobem někdo prostě hází klacky pod nohy, tak je z mého pohledu dobrý udělat rychle tři věci. Ta první věc je stáhnout pozornost z toho problému. Já vím, že to není vždycky jednoduchý, ale ve chvíli, kdy nám se něco děje, tak my dáváme myšlenky tomu problému. A pokud to děláme, tak naše energetické pole se nastaví na tento problém a během několika týdnů nebo měsíců nám do života začnou proudit podobné věci. Možná, když si to teď zpětně uvědomíte, tak si přiznáte, že tomu tak je, protože když máme dobrý den, nebo se zamilujeme, nebo nás povýší v práci, nebo zkrátka se vám něco podaří a jste v takový té euforii, tak většinou se vám celý den všechno daří. Na co šáhnete, to vám jde. A stejně tak to ale funguje opačně. To znamená, když nás něco trápí a cítíme bolest, tak já netvrdím, že je dobrý uměle jako se tvářit radostně, jo, nebo tancovat doma po světnici, ale určitě je dobrý stáhnout z toho pozornost a zaměřit se na něco, co nám dělá dobře. Pro každýho to může být něco jiného, ale jde o to, abyste přerušili ten hrozivej tok těch myšlenek, které vás vženou do emocí, které ve vás vyvolají pocity, které budou ještě horší, než jsou ty původní. Protože jakmile jste emočně ve stavu, kdy se cítíte opravdu špatně, rozechvěle, máte trému, máte strach, bojíte se, co přijde, tak z téhle pozice, z téhle pocitové pozice děláme nejvíc chyb. Druhá věc, kterou bych vám doporučila, je, ať jste v jakýkoliv situaci, si říct děkuju. Já jsem se to naučila, když mi zemřela moje maminka. A nebylo to jednoduché. Byla to velmi, velmi, velmi tvrdá a bolestná lekce. Ale ve chvíli, kdy se vám stane něco, co prostě vám jako dělá tu nepříjemnou náladu a cítíte se naprd, tak poděkujte, zkuste poodstoupit a vystoupat výš. Zkuste vystoupat na ten problém. Zkuste ve vaší mysli vystoupat nahoru, podívat se na to ze zhora, čím budete výš, když si představíte, že jste nad domem, nad městem, pak nad mrakama, tím víc se vám váš problém bude zdát méně citelný, protože si uvědomíte, že na světě je milion lidí, které uvidíte v té vaší představě a každý něco řeší a ten problém se zmenší, pocitově se zmenší. A ve chvíli, kdy budete tam nahoře, tak poděkujte za tu zkušenost, protože ona vám něco obrovského přinese. Pokud teď někdo něco takového prožíváte, tak ta zkušenost to nepřinese hned. Nikdy to není hned. Je to vždycky později, až to skončí. A ono to skončí, protože v našem životě se neustále všechno vyvíjí a mění. To znamená i věc, která vypadá šíleně. Exekuce. Dluh.
úmrtí někoho blízkého, vážná nemoc, vyhazov z práce, jakákoliv věc, která vás prostě může zasáhnout ve vašem životě a trápit vás, tak s pohledem zpět uvidíte, co vám to mělo dát. A záleží na tom, jak se k tomu postavíte. Jestli budete v roli oběti a budete zkrátka se litovat a budete ukazovat ven a budete říkat, tyjo, to je jenom já mám takovou smůlu, jenom mně se tohle v životě děje, jenom prostě mě tenhle ten člověk trápí. A nebo jestli si řeknete, že ne a seberete svou vnitřní sílu a posunete se o level vejš, o úroveň vejš. Protože o tom to je, pokud vy tuhle tu věc zvládnete a zvládnete ji dobře, hned na poprvé a mnoha lidem se to daří, tak už to znova nepřijde. Pokud ji nezvládnete a propadnete se do roli oběti, tak to přijde znova, v jiné formě, v jiném člověku, v jiné situaci. Ale dokud vy to tady v této pozemské realitě nevyřešíte, tak to bude chodit pořád a pořád dokola. A třetí věc, kterou považuji za důležitou, je přestat se obviňovat za chyby, které jsme udělali. My máme unikátní patent na to, že když se nám něco nepovede, když řekneme něco, co jsme nechtěli, když uděláme něco, co jsme mohli udělat lépe, tak se začneme obviňovat. Začneme si říkat, kdybych to neřekla, tak mě neopustil. Kdybych to já neudělal, tak mě z práce nevyhodili. Kdybych tohle to udělal lépe, tak mě tam vzali. A my vymyslíme milion scénářů, jak to mělo být, a zároveň si řekneme milion věcí, jak jsme to udělat neměli. A víte, já chyby beru jako obrovský požehnání. Opravdu jo. Z každé chyby, z každé, kterou jste udělali, jste získali zkušenost. My tady v té pozemské realitě nejsme, abychom tady proplouvali jen tak a vlastně se nikam nevyvíjeli, protože v bodě, kdy nemusíte nic řešit, mentálně řešit, kdy vlastně nechybujete, tak nic neděláte, tak stagnujete. Pokud nechybujete, tak nic nevykonáváte. Jo? A to je velký vykřičník, protože ve chvíli, kdy si tohle člověk uvědomí a začne cokoliv dělat, vrhne se do studia angličtiny, odcestuje do zahraničí, rozejde se s někým, s kým nechce bejt, ale bál se, že zůstane sám. V momentě, kdy člověk rozhýbá tu energii z toho vnitřního popudu a napojí se zpátky sám na sebe, tak ano, začne chybovat, začne dělat přešlapy a z každé té chyby, z každého toho přešlapu získá větší a větší sílu, protože pořád půjde dál. Pokud se člověk zastaví a nechybuje, tak prostě stagnuje. Tak z mého pohledu energeticky se nikam nevyvíjí. Takže to jsou asi takové rychlé tři rady, které bych odpověděla na tu otázku. Děkuji za otázku. Já moc děkuji za takovou krásnou odpověď, protože já to teda teď cítím tak, že tento moment, co teďka jsem vlastně naskytila, to jsem teďka mohla tady prožít, za to moc děkuju. A bude to pro mě konečně taková startovní čára. Takové to, že ta minulost prostě pryč. Moc děkuju, Baru. Takže držím palce a děkuju za odvahu a krásně. A teď ještě, přátelé, my jsme měli ten vzorec. Pro ty, co se stydí, ať si napíšou ten dotaz, nemusí nikam chodit. Jo, takhle. My to přečtem, jo? A pak přijde Markéta, kde je sebedůvěra? Ta je, ale přišla si na pódium, mohla si mlčet, přišla si nahoru, je to tady hezký, je to, že? To si jako strašně rychle zvykneš totiž, jo? Děkujeme, Markéta. Víš, takže takovou jsme měli zase představu ve scénáři. To já vůbec nevěděla. No, je to všecko jinak, samozřejmě správně. Já nevím, jestli se chcete někdo na něco zeptat, tak normálně se přihlašte a přijďte se zeptat. Já myslím, že tohle, my jsme to hráli naposled v 7. třídě. Tak jsem se tam asi tak zastavil, mám pocit. Ne, to ne, ale znáte to ze školy, jak se vždycky psali ty anonymní dotazy a pak se na ně jako někde odpovídalo. Těch anonymních poradnách, to byl takový vtipný kor, když tam byli tři lidi třeba. A teď jako mně přijde prostě, že jsme se tam vrátili.
To by tak odpovídalo. No. Nechovej se jak dítě, slyším doma vždycky, víš? Jakový dítě, tam je krásný. No tak ale zase vidíme tady příběh, no. Tak ještě máme pár otázek, uvidíme, kdo se zvedne, že jo? Já bych možná teda navázal, pokud vůbec jako je to umožněno. Ne, já určitě každýho zvedat nebudu, ale když se budete někdo zvednout chtít, tak přijďte. Krása. Tak knížka, Radovanek, nějaký komentář, pod dotaz, něco? No, spoustu. Mě tam nadchlo, jak tam píšeš o tom, jak přirovnáváš vlastně ten vývoj, tu transformaci, tu změnu toho člověka, kdy má jako odnést nebo ty svoje nánosy tak nějakým způsobem ze sebe dostat k tomu dakotskému přísloví, jak když zjistíš, že tvůj kůň je mrtvý, tak máš se sednout. No, já si totiž myslím, že my opravdu jako všichni velmi často jako táhneme mrtvýho koně sebou. Kdo ho měl někdy ve stáji? No, já jsem chtěla k tomu říct jenom toto, jo. Já jsem to tam v té knížce psala, co se týče vztahových záležitostí, ale ono to vlastně platí úplně na všechno. Že my velmi dobře víme, že nám něco nefunguje. My velmi dobře víme, že zkrátka bychom něco měli změnit. Ať už to je v práci, ať už to je ve vztahu, ať už to je se stěhováním, s bydlením. Ale víte co, my to držíme, jo, do poslední chvíle. Mně někdy normálně přijde, že to je až taková zvláštnost českých lidí. Protože já jsem cestovala poměrně dost. Já jsem pracovala jako mladá holka v cestovním ruchu. A já jsem tuto mentalitu, kromě Evropy, nikde neviděla. Jo? Tam zkrátka ty lidi berou, že to největší bohatství je to, jak právě postupujou po těch úrovních toho vědomí. Největším bohatství považují, že jsou šťastní, že dokážou se mentálně dostat do bodu, kdy jsou šťastní za každých okolností a všude a jsou pokojní a ve vnitřním klidu. A mně přijde, že my toto tak jako odsouváme a jsme moc tady ve hmotě. Jsme tady příliš ve hmotě. Myslíme si, že až budeme mít konečně ten lepší byt, tak všechno bude lepší. Myslíme si, že až se sestěhujeme s partnerem, nebo někdo až se rozestěhuje, že, jo? Že to bude lepší. Myslíme si, že až získáme jinou práci, že to bude lepší. Jako pořád ulpíváme na něčem, co chodí zvnějšku. Jo? Úplně se na to jakoby přichytíme. A to mi přijde velmi zrádný, protože když vám to pak někdo odejme zvnějšku a nemáte to, nebo to nevyjde, tak upadáme ještě do větší skepse, než jsme třeba byli předtím. Takže to, jak říkáš s tím mrtvým koněm, já bych to zkrátila, prostě pokud něco opravdu nefunguje a vy vnímáte, že byste to měli změnit, tak to změňte. A ano, bude to bolet, bude možná období, který se vám nebude líbit, bude to komplikovaný, ano, uděláte pár chyb, než ten směr, po kterém půjdete, bude tak nějak jakoby ucelený, ale to je v pořádku, jo, proto tady jsme, proto jsme bytosti, proto tady jsme, aby jsme jakoby dali najevo, co chceme, abychom zatím šli s laskavostí a s důvěrou, že to zkrátka tak bude, takhle se vědomě tvoří. Pokud navážeme naše přání na to, že to bude fajn až XY, tak to nikdy nemůže dlouhodobě fungovat. Když se rozhlídnete kolem sebe, tak uvidíte spoustu lidí a spoustu vztahů, kdy zkrátka se třeba 5 let dřou na novém domě, pak se tam nastěhují s velkou pompou, že teď už to je fajn, protože v tom 2-1 to bylo tragický, že jo? A oni se rozejdou. Takových lidí je spousta. Já znám hodně lidí, kteří čekali 5 let na povýšení v práci, říkali si, jo, až konečně budu na této pozici a budu brát tenhle plat, tak to bude super. A oni se na tu pozici dostali, ten plat jim zvedli a ty lidi se cítili ještě hůř, protože jim došlo, že už před sebou tu metu nemají a nic se v nich nezměnilo. Ten pocit, ten váš vnitřní pocit, to nastavení toho, jestli jste šťastní nebo ne, ten vytváříte vy sami. Ten vám nemůže nikdo zvnějšku zkrátka dát. A to je možná takový to hlavní,
pochopení, kdy potom ta cesta začíná. Děkuji. A mě u toho hnedka napadlo, kde ty vlastně bereš inspiraci a tu sílu, protože u nás často padá věta, tak teorii máme zmáklou, že přečetli jsme si tu knížku, víme, jak to dělat, ale jak si to ještě jako drhne? Hlavou bychom věděli, že bychom měli, ale ještě... No právě, že hlavou tam nejde. Jo? Tam je takový paradox, že my ještě velmi často si myslíme, že věci prosazujeme naší myslí, naší logikou. Hodně chlapi si to myslej. Někdy teda i ženy, ale chlapi jsou prostě tak i od přírody více racionálně založený, tudíž pro ně to bývá mnohem těžší než pro ty ženy. A já vždycky říkám, když slyším nějaký takovejhle argument, tak odpovídám, jsi spokojený v tom, v čem žiješ. A ten člověk většinou, pokud hledá tu cestu, tak řekne, že není. A já mu řeknu, no tak to, co jsi dělal doteď, nefunguje. Tak to zkus způsobem, který se ti může zdát nelogický, může se ti zdát naprosto nevysvětlitelný, ale funguje. A pokud ti to nebude fungovat, tak se vrať k tomu svýmu způsobu. Většinou pak to pochopí i muž. Myslím racionálně založený muž, to berte s nadsázkou. A většinou ten člověk to potom vyzkouší. A musím říct, že to je docela tvrdá dřina. Amen. A vlastně já myslím, že jsme to možná všichni jako děti měli, protože ten pocit jsme v sobě měli, nebo já to cítím jako dítě, že jsem to nějak jakoby vnímal. Vlastně byl jsem třeba sám v té třídě a připadal jsem si jako takový divnej vlastně. Že, když to budu dělat, tak pak ti učitel řekne nebo doma, že to je vlastně úplně nesmysl. Počkej, a co jsi chtěl dělat? No, tak já jsem se třeba mám poznámku, šel se dívat na první sníh. Jo? Nebo tak jako lelkuješ a díváš se, co se děje venku, to jako fajn, že, když sněží. No. No, první sníh je ještě dobrý. Já mám třeba poznámku a já mám tu žákovskou do dneška doma, tu jsem neodevzdala. To přišlo vtipný i mýmu dědovi, protože tam je absolutně jí nezajímá, co vykládá. Pár poznámek máme asi každej a k tomu mám. Jo? Ještě? Tak k tomu já bych chtěla říct, že my, když jsme děti, jak tady Marek řekl, že to máme všichni, tak to je úžasný, že jo? My jako děti se ničeho nebojíme. Spousta z vás tady určitě děti má, nebo s nimi přišli do kontaktu. Byli jsme dětmi. A malé děti jako takové se ničeho nebojí. To vidíte na těch ročních dětech, to je prostě unikátní. Oni se nebojí, nemají strach a potom uběhnou 2-3 roky a oni se začínají bát, protože ten strach do nich sázíme. Jo? Ty jednotlivý semenka. Nedělej to, na to si ještě malý, neskoušej to, spadneš a tak dále a tak dále. Potom, když ty děti tak trošku jako vystrašíme, jo, a už mají ten první stupeň, kdy se teda začnou trochu bát, tak přitlačíme emočně, protože oni přestanou, neposlouchají tak, jak my bychom chtěli, takže my potom přidáme a říkáme, hele, uklid si ten pokoj. Teď jako kouká, že jo, říká si, chci hrát. Uklid si ten pokoj. Jinak jako, ne, ty nejsi hodnej chlapec, ty nejsi hodná holčička. Někdo přitvrdí, jo, jak je v tom steku, třeba někam spěchá, tak řekne, hele, takhle tě nebudu mít ráda, nebo takhle tě nebudu mít rád, nebo mazej do toho pokoje a uklid si ho a zavři se tam a buď tam sám za trest. A my říkáme takovýhle věci s rukou na srdce, kdo někdy jako neujel, jo, s nějakou podobnou poznámkou, když jsme jakoby v nějakém presu a z těch dětí se začnou stávat, jak já říkám, roboti. Jo? Ty děti se začnou bát, začnou mít dva pocity, které mně přijdou extrémně destruktivní. Ten první je, že pokud vás má mít někdo rád, tak se mu musíte zavděčit. A ten druhý je, že pokud budu dělat to, co chci já, tak se to těm druhým nebude líbit a nedá mi teda najevo, že mě má nějakým způsobem rád. A pokud dítě s tímto už přijde do školy, anebo nepřijde a spustí to až v té škole, protože
učitelky některé, neříkám, že všechny, ale pořád jsou školy, kde to opravdu tak je a učitelé, dovedou v dětech vyvolávat úplně to samé skrze oblíbenost, neoblíbenost, skrze známku, pochvalu, koho vyvolá, koho nevyvolá. Všichni jsme to zažili, nebo určitě jste slyšeli, že to někdo zažil. Tak to dítě to chytne potom tam. A vyroste člověk, který si myslí tři věci. Že teda, aby ho měl někdo rád, musí dělat to, co chce on. To znamená, úplně se odkloní od své podstaty, odejde od své duše, zahodí svoje plány, nebo ne plány, sny, touhy, to, co chtěl jako dítě dokázat, to je pryč. A soustředí se na uspokojování potřeb jiných lidí. To je dneska ve vztazích z mého pohledu hlavní problém. Uspokojit všecko, co ten druhý chce, a čekat se zbožným pohledem, jestli teda mě bude mít aspoň trošku rád. Jo? Druhá věc, která je velmi, velmi smutná, ale taky oblíbená v tomto schematickém programu, je to, že vlastně to dítě si myslí, že každá věc, každá situace má jenom jedno správné řešení. Protože my, když jsme ve škole, tak oni se snaží nás dotlačit k tomu, že výsledek je jenom jeden. Jo, to se tak dělá. Dokonce, když to dítě najde ve škole jiným postupem ten samý výsledek, tak leckde mu to přeškrtnou, že to je špatně, že tak to není. To znamená, ty děti, než dojdou na konec té školy, tak jsou ve fázi, kdy opravdu si myslí, že tomu tak je v životě. Takže my pak stojíme v životě, je nám 20, 22, 25 a máme pocit, že všechno, co děláme, se musí dělat správným způsobem, který je objektivně znám. A když použijeme jiný způsob nebo použijeme jiné pořadí, tak je to celý na draka, je to špatně a ty ostatní nás můžou linčovat. A ta třetí věc, která mně přijde taky smutná, je, že zkrátka se ve škole neoslavujou chyby. Já si myslím, že bychom si fakt měli vzít příklad z primitivních národů anebo z národů, kde naše školství není. Protože tam, když udělá dítě chybu, tak mu rodiče tleskají a zeptají se, co ses teď naučil, nebo co jsi se teďko naučila. Co teď ti tato situace dala? Například, když dítě běží, tak my hned zastav, pozor, spadneš. Pak spadneš, jo. No každopádně, když ho necháte a běží a spadne, a vy nenadáváte, že spadnul, protože jste mu ani předtím neřekli, že nemá běžet, a nenadáváte, že si roztrh šaty a, nebo kalhoty a nenadáváte, že se otřelo a řeknete, pojď sem, dáte mu lásku, obejmete ho, protože třeba brečí a řeknete, tak a teď mi řekni, co ses naučil nebo co ses naučila, tak založíte v dítěti neskutečné věci, jako je důvěra a síla a hlavně víra sama v sebe, protože to mnohým dospělým chybí. Děkuji. A možná se vrátím o kousek zpátky, děkuju. Možná vlastně žijeme v takovém světě těch návodů, že to je jednoduché si dostat ten návod od někoho, přečíst si knížku, otevřít si návod a říct, tak takhle teď já to vlastně budu dělat, takhle mi to někdo napsal, řekl, udělal. A podle toho návodu se vlastně řídím a nedostanu se k tomu kýženému konci. A proto se ještě doptám, vlastně kde ty bereš inspiraci a sílu, protože my, když jsme si psali, tak 48 hodin bez spánku v podstatě, Berlín, cesta, sem 4 hodinky, tak ono to stojí nějakou energii. A není to vidět. Mimochodem, to je jeden z dotazů diváků. Ano. Báro, jak dokážete spát jen 4 hodiny denně? Nepotřebujete víc odpočinku? Já už teď nespím tolik. Já už teďko jsem ve fázi, kdy opravdu spím málo. Teď jsem nespala už asi 50 hodin. Jo. Ale necítím se unavená. A ne, nic neberu. Neberu léky, natož něco jiného. A cítím se opravdu v pohodě. A já si myslím, že naučit se čerpat volnou energii by mělo být primárně vyučováno už na základní škole. U nás
se to jako nevyučuje. U nás spousta lidí vůbec tuto metodu nezná. Spousta lidí si s tím neví rady. Každopádně já tuto metodu dala na YouTube, takže kdo chce, zadá si tam Englishová energie, tak vám to vyjede to video. Myslím, že to má hodinu. A může se to opravdu naučit každý. Ale ještě jsem chtěla říct k tomu, pokud chcete ve svém životě cítit energii a nebýt unaveni, tak je nutný následovat svoje poslání. Já se v tomto budu krátce opakovat, nezlobte se, ale víte, my se divíme, že jsme unavení, když 90% dne děláme něco, co nechceme. Spousta lidí dělá práci, kterou nechce, školu, kterou nechce. Mě píšou zoufalí studenti. Je mi 17, naši mě řekli, že musím, tak já teda tady. Víte, já jsem z toho tak zoufalý, nešťastný. Bojím se jim to říct, že teď už ve třetíku nesmím tu školu opustit a tak dále. Jsou to srdcerivné příběhy a dopisy plné emocí, kdy my máme opravdu pocit, že můžeme řídit jiný bytosti, protože jsme je nějakým způsobem porodili a nechápeme, že to opravdu nejde. Pokud má být člověk šťastný, tak musí následovat to, co chce on, ať se nám to líbí nebo ne. Skrze to, co chce on, se naučí spoustu věcí. My to bereme těm dětem. My jim to opravdu bereme hned v úvodu. My je nenecháme nenaučit se na přijímačky, když s protáhlým výrazem říká se uči nechci, tak my říkáme rychle jdi se učit. Proč je nenecháme? Proč nenecháme to dítě, aby neuspělo? Proč ho nenecháme, aby teda hold rok někde pracovalo, než to zkusí znova? Protože pokud ho necháte a těch lidí, kteří takový jsou a těch příběhů v mém okolí je milion, tak ono mu to dojde. Ono mu to dojde. Ono se začne snažit samo to dítě. Ono bude chtít, ono ví, co chce. Ale my to v něm udupeme a potom je vlastně na té stejné lajně jako my a dospěje do bodu, kdy studuje něco, co nechce, pracuje práci, která ho nebaví, je ve vztahu, který je Pepa, no, tak jako nic moc, ale nechci přece být sama, že jo, je mi 32, chci dítě, víš jak, Báro. Teďko jako já koukám, jo, a říkám, tyjo, proberme se lidi, jo. Pojďme se probrat, protože ten život tady je extrémně krátký. A přece ho nechcete trávit někde, kde vás to nebaví, s někým, kdo vás nebaví. Nebo vás vyloženě štve, kdyby jenom jako nebaví. Jenom proto, že se to má, řekněme si, jak to je, že se to očekává, že budete mít práci, že budete nosit určitý peníze, že budete mít partnera, že budete mít v určitém věku dítě. Víte, dokud budete tady v tom bludném kruhu a nebudete opravdu následovat to, co chcete vy, tak se vaše situace nemůže zlepšit. Já jsem to pochopila, že nemůžete lidi uspokojit mnohokrát v mém životě. A naposled, třeba když jsem byla těhotná, jsem byla poprvé těhotná poměrně pozdě. Ve 40 jsem rodila, bylo mi skoro 40, prvního syna. A porodila jsem vlastně syna a teď, když jsem ho čekala, tak všichni říkali, ty jo, takhle pozdě, jo, bude nemocnej. Hele, to už jako je na hraně, už jsi stará matka. A já jsem říkala, musíš jít na plodovou vodu. Já říkám, tak já nechodím nikam, o mě se to ví, takže já jsem nikam nešla, rodila jsem ho s důlou. To nikomu nechci podněcovat, to musí člověk vědět sám, co chce. Ale chci k tomu říct, že byly dva tábory. První, konečně si těhotná, protože já jsem dlouho jakoby cestovala po světě, já jsem žila 10 let de facto v zahraničí, já jsem se sem vracela na krátký úseky. A když jsem začala přemýšlet o dítěti, tak se to stalo do půl roka. Jo, netvrdím, že za ideálních záležitostí, ale stalo se to velmi rychle. A byly dva tábory. První teda konečně si těhotná, no konečně, a druhý takhle pozdě. Jo. Takže vlastně nikoho neuspokojíte. Potom jsem otěhotněla s dcerou, to bylo ještě vtipnější, to mi bylo 46 skoro. A to říkali, ty jsi se jako úplně zbláznila. A ten první tábor, ten jako říkal, no tak ty už jako chci vám říct na tomto vtipném příběhu, který mě přišel vtipný a úplně irrelevantní, protože je spousta národů, kde vůbec věk nepočítají. Uvědomme si lidi, že rok jsme si vymysleli my.
Kdo vymyslel teda, že rok, dva, tři, do 20 máte rodit, do 30 už je to jiný, v 35, kdo to nastavil? My lidi sami pro sebe. Proč? Aby jsme se pořád drželi v nějakých konvencích. A když z nich vybočíte, tak jste divní. A když jste divní, tak vám to dají sežrat. A když to neustojíte, tak se sesypete. Takhle to zkrátka je. No a já jsem porodila dceru, to už jsem porodila teda sama doma. A teďko věřím, že teda to není poslední. Mojí dceři teď jsou 2 roky. A chtěla bych říct, že jsem zjistila, že když to ustojíte, tak ty lidi přestanou. Jo? Napřed vás jakoby dehonestujou. To znamená, říkají, tohle se tak nedělá, ale to nedělej. Ježišmarja, nerozváděj se s ním, zůstaneš sama, je ti 50, nebo nemůžeš teď odejít z práce, máš 7 let před důchodem, už nic nenajdeš. A oni vás jako strašej. Mě vás pořád drtěj a strašej. A vy, když se necháte, tak nikdy nic neuděláte. A nejvtipnější na tom je, že jim se nezavděčíte, ale svůj život zahodíte. Zahodíte to, co chcete dokázat, to, co chcete dělat. Takže já jsem se na to vykašlala. Mně to je opravdu jedno, co kdo říká. To říkám s čistým svědomím, je mi to fuk. A hrozně se mi ulevilo. A od té chvíle dělám to, co chci. To znamená, cestujeme s celou rodinou po celém světě, píšu knížky, které pomáhají mnoha lidem, přednáším a jdu si po té cestě, která každému přišla hodně divná. A chtěla bych vám říct, že každý z vás měl sen. Každý z vás měl sen. Někteří jste na něj možná zapomněli, někteří ho možná naplňují, ale spousta z vás to nedělá. A kdybych mohla tady nechat jednu jedinou větu, tak bych řekla, prosím vás, zkuste to. Protože teď nedávno mě dojal dopis od paní, který je 93, a ona mi napsala, že v 80 letech rezignovala na svůj život, protože jí umřela dcera a ona zkrátka zůstala sama. Nikdo za ní nechodil, říkala, že prostě zkrátka seděla doma, koukala na televizi nebo z okna, a byla úplně izolovaná a jakoby umírala, jo? Umírala zaživa. A ta paní mi říkala, že pak našla nějaký moje jedno video. To mě dostalo, jo. Vemte si takovou to paní. Někde v knihovně, kde prej jí řekli, ať se podívá na internet, ona nevěděla skoro, co to je, tak prej ta paní poradila, jak tam hledat. A ona pak jednou týdně, když šla do knihovny, tak se třeba podívala na něco, co jí zajímalo. A našla tam jedno to video. A zůstala prý u něj sedět a pak se zvedla ze židle a řekla, a dneska začínám žít. A o pár let později, v 92 letech se vdala. Ne bez legrace. Otevřela si útulek pro kočky s tím partnerem, pomáhají kočkám a mají napůl vlastně i hotel pro kočky a pro jiný zvířata. Je plná energie, začala se krásně oblíkat, každý rok, já to vím teď za poslední 2 roky, ale zkrátka jezdí do zahraničí a říkala mi, že žije každý den naplno. A já říkám, že když to jde ve 92, tak to jde u vás, u každýho, kdykoliv. Takže proč ne třeba hned dnes? Já úplně slyším ty kamarádky stejně starý, ježišmarja, takhle pozdě, no konečně, že jsi zdala na čas. No a to jsem si vzpomněl příhodu, to je tak 10-12 let zpátky, když jsem ještě možná už víc 15, jsem měl v Brně v rádiu a tam se sledovalo právě zoologické, jakože lvice ke lvovi bude připuštěná, teď ti odborníci to právě strašně řešili a oni říkali, to už je v pohodě, už je starý, tomu už se nebude chtít a lvice to už taky nemůže mít, že? A najednou jakoby jiskra přeskočila a bylo to vlastně strašně divný, protože on už nemohl a taky už jakoby neměla, že? A teď jakoby přesně byly tady ty názory, no to jako je vlastně špatně, to. A někteří jsou, no konečně, jupí, rekord. Tak ono přesně hodnotili to zase lidi, zvířátka si jeli samozřejmě svým příběhem. Děkujeme. No a jestli Radovan má nějakou otázku. Písničku? Dáme píseň? Píseň. Protože já bych pak chtěl mluvit o smrti. Pořádku, tak to už bude, to nebude konec ještě dneska.
Máš píseň? Super, protože ta písnička se zrovna týká koloběhu života a je o posmrtném životě. Taky to nebylo ve scéně. Taky mimo scénář. Zavřít oči, vše, co začíná, jednou končí. Neboj se zahájit let, ten, kterým obejmeš svět. Cestou zpátky domů, nad koruny stromů, do výšin nebe, do výšin sebe. Zahájíš cestu, kdy odevzdáváš, kdy odpuštěním své karmě máváš. Om namo, co došel si až sem, v jehož duši zavládl nekonečný den. Om namo, putníče, co došel si až sem, v jehož srdci prohlédl, že svět je velký sen. Jediný jsi ve své záři, viditelný jak zlato na oltáři. V koupeli světla nekonečné, ponořen do toho, co je věčné. Pak probudíš se z dlouhého snu, v záři jež rozpustila tmu. V očích máš plamen, spojen se zdrojem, v jednotě žiješ nerozdvojen. Om namo, putníče, co došel si až sem, v jehož duši zavládl nekonečný den. Om namo, putníče, co došel si až sem, jehož srdce prohlédlo, že svět je velký sen. Om namo, om namo, om namo, neboj se zavřít oči, vše, co začíná, jednou končí. Neboj se zahájit let, ten, kterým obejmeš svět. Cestou zpátky domů, nad koruny stromů, do výšin nebe, do výšin sebe. Zahájíš cestu, kdy odevzdáváš, kdy odpuštěním své karmě máváš. Om namo, putníče, co došel až sem, v jehož duši zavládl nekonečný den. Om namo, putníče, co došel si až sem, jehož srdce prohlédlo, že svět je velký sen. Na oltáři v koupeli světla nekonečné, ponořen do toho, co je věčné. Pak probudíš se z dlouhého snu, v
září jež rozpustila tmu. V očích máš plamen spojen se zdrojem, v jednotě žiješ nerozdvojen. Om namo, poutníče, co došel si až sem, v jehož duši zavládl nekonečný den. Om namo, poutníče, co došel si až sem, jehož srdce prohlédlo, že svět je velký sen. Velký děkujeme. Já udělám ještě rychlou pozvánku, protože Andrej Kastnama pojede za 14 dní na dva takové menší festivalky zdraví. Vyjíždíme na Šumpersko, do Rapotína, do Kulturáčku a do Přerova týden na to. Na našem webu se to dozvíte, takže Andrejku děkujeme, že jdeš do toho s náma. Je tam Radovan. Tam bude moci mluvit i o počasí dokonce. Konečně. Ano, konečně. Badatel náš. Bude tam naše olomoucká kamarádka, kterou jsme tady viděli loni, terapeutka dětská, skvělá, i odbornice na Feng Shui Peťa Tučková. Bude tam psycholog Hřman Čadil a taková nová tvář tady v Olomouci. Jmenuje se to Srdcem Amazonka Naomi. Taková mladá vědomá dívka. Takže my takový mikrofestiválek pojedeme. Ty tam budeš. A já budu taky driver a plánovač. Tak, Barča si přinesla telefon a vyzkoušíme pokus. Chci zkusit s tou Vaneskou. Ano, Vaneska, díl druhý. Vaneska může s náma taky, když tak do Rapotína, do Přerova. Jestli to bude slyšet vlastně, je ten příběh. A to najdeme. A možná bych se zeptal ještě, Andrejky, jestli si někde můžeme tvoje písně YouTube, CD, MC. Jo, děkuju za zodpovězenou otázku. Já si aspoň nemusím tady dělat takové jako reklamní okénko. No reklama vůbec. To jsme řekli, to jsme si zakázali slovo, protože vůbec, reklama jasně. To je jako, jako opakování, jo. A klama jako klamat, jo. Víš? Takže repravda. Tak co se týká naší hudby, tak my letos právě chceme, protože už těch písniček máme hodně, tak bychom chtěli nahrát album a budeme vlastně zakládat sbírku na to album. Takže kdo by případně měl někdo zájem být o tom informován, tak rádi buď na mě nebo tam na Martina, já ho pak pozvu asi na pódium, aby lidi věděli. No dneska se zve všechno. Dneska se zve všechno, tak nám můžete zanechat e-mail a my bychom vás potom kontaktovali, jak to u nás vypadá. Jinak teda na Facebooku, jak to u nás vypadá, třeba v našem domě. A na Facebooku mám teda zatím svoji stránku Andy Music, píše se to A-N-D-I-E, jo, je to jako Andy, tak byste napsali třeba Andy s tvrdým Y, tak. Jo, tak, jo. Takže tak. Tak sbírka vlastně započata, takhle virtuálně. Sbírka započata, tak děkujem. Děkujem.
Já jenom, kde je reproduktor? Já to zkusím dát k mikrofonu. Ne, do mikrofonu takhle spodem, možná bych to... Tady bude repráček, když to pustíš, tak to zkusíme. Čak, zkusme to pustit a já tam klidně... A tenkrát Pájovi došla první důležitá věc, že když něčemu uvěří a bude si myslet, že je to pravda, tak se to stane pravdou. A tomu já věřím. Barunko, děkuji ti za krásné knihy. Moc ráda je čtu a moc mi pomáhají. Měj se hezky. Ahoj. Já jsem musela. Jdeme zemřít. Můžeme ke smrti? No, Barči, ty tam máš takovou velmi zajímavou část o smrti, kde píšeš, že když člověk žije takový materiální, hmotný život v tom těle, tak se může stát, že uvízne v takovém jako meziprostoru. I třeba proto, nebo kvůli tomu, že příbuzní, rodiče, blízci a smutí a toho člověka jako kdyby nechcou pustit, že jo, chcou ho tady držet na té zemi. Takže jestli bys mohla k tomu, já mám potom ještě k tomu navazující dotaz, který tak nějak jako to mě opravdu zaujalo, no ale až po té, co povíš tady na tu část. No, když se setkáme, já takhle, já bych začala malinko od začátku, já mám pocit, že my nemáme rádi smrt, že tady jsme totálně odpoutaní od toho přirozeného koloběhu života. Když jsem se zdržovala v rovníkové Africe anebo v Asii, tak tam ti lidé mají opravdu ponětí o smrti a o zrození. To znamená, jsou přítomni zrození a jsou přítomni i smrti. Tady u nás, tím, jak jsme v tom určitém schématu, který tady zkrátka je, tak jsme se dostali do fáze, kdy všecko je pro nás tabu. Kdy zrození je tabu, to znamená, vkládáme zrození do rukou vlastně jiným lidem, když bych to takhle řekla úplně jednoduše, a smrt je pro nás tabu. Málo kdo je u umírajícího a málo kdo chce vidět člověka, ať mu byl už jakkoliv blízký po jeho smrti. A já jsem přišla na to, že to je tabu vlastně ve chvíli, kdy mi odešla maminka, kamarádka a babička během několika týdnů za sebou. Bylo to poměrně těžké období, byl to rok 2016. A já jsem se samozřejmě šla rozloučit s maminkou. Nějakým způsobem to považuji za důležitý pro člověka. Ale pravda je, že jsem se ze smrtí setkávala už dřív, protože jsem lítala a jezdila na charitativní mise po zemětřesení a po různých jiných věcech, takže setkala jsem se se smrtí. A přijde mi, že máme pocit, že když někdo zkrátka zemře, takže zemře. A nechápeme, že to je celý jinak. Přijde mi, že ve chvíli, kdyby jsme pochopili, jako mnozí, právě třeba na tom rovníku nebo v té Asii, že to jinak je a že ta duše neumírá, že se jenom přesouvá někam jinam a že jediné, co odkládáme, je všechno to, co jsme tady naspořili a našporovali a naše tělo, tak by se nám ta smrt možná přijímala lehčeji. Možná, když by nám někdo odešel, tak by jsme skrze tu bolest pocítili vděčnost za tu dobu, co tady s náma ten člověk byl. Pocítili bychom lásku k tomu, že jsme měli možnost s tím člověkem ty dny prožít. Pocítili bychom laskavost sami k sobě a nebyli bychom sobečtí v tom našem oplakávání. Protože když se na to podíváme opět z vnější, nějaký vzdálenější perspektivy, tak co to je víc než sobectví? Ten člověk jako takový to neví. Ta duše odchází do jiné dimenze, tam, kde chce být a kde teda bude dál žít. Tady zůstává tělo a naše oplakávání je většinou litování sama sebe.
opět to je ten program oběti, kdy my vykřikujeme, jak jsi mi to mohla udělat, jak jsi mi to mohl udělat, co jsem komu udělala, a litujeme se. Litujeme sami sebe, přiznejme si to. Není to o tom, že bychom brečeli z jiných důvodů. Většinou opravdu, když si nalijeme čistého vína, tak to tak je. A ve chvíli, kdy jsem si toto uvědomila, byť mě k tomu vedl můj děda, který ale zemřel, než mi bylo 15, tak se to začalo dít. To byl ten rok 2016 a mohla jsem si to vyzkoušet velmi záhy na vlastní kůži. A můžu vám říct, že ano, to první puzení, který máme v sobě naprogramovaný, protože je přece normální brečet, je normální se litovat, jo? Je normální se v uvozovkách zhroutit. Nikdo vám neřekne tady, Ježišmarja, pojďme jako polovina světa to oslavovat, myslím sami v sobě. Pojďme poděkovat za ty chvíle, co jsme strávili spolu. Pojďme si jich vážit, pojďme být vděční, že jsme spolu mohli prožít nějaký okamžik. Ne, my se litujeme. A pak se nám samozřejmě stane to, že ulpíváme na tom člověku, který odchází nebo se rozhodl odejít. A čím víc to děláme, tak toho člověka, tu energii, kterou si představte jako neviditelnou, nehmotnou energii, voláme zpátky a ta duše se potom nemůže odpojit. Proto se dřív dělaly obřady a dělají se po celém světě doprovázení duše. Proto ti lidé nebrečeli, proto si promítali filmy, kde byli s tím člověkem, vybavovali si situace, kdy s ním byli, říkali, jak ho milujou, doprovodili ho na té cestě a až potom si třeba odžili tu svou bolest a šli v tom životě dál. Tady je to tak, že my tu energii vlastně voláme, my ji spíláme, jo? My se hroutíme. A pro toho člověka, pokud pro vás, pokud k vám měl nějaký vztah, to není vůbec jednoduchý. Ta duše zkrátka tady potom setrvává, i když už nechce, a může se jí právě stát, že zůstane v určité meziprostoru. Jsou věci, o kterých se těžko mluví a které se v tom našem myšlenkovém nastavení velmi složitě přijímají. Ale i já mám zkušenost, nebo prožitek, kdy jsem si uvědomila, že ta energie tady opravdu může zůstat. Kdy mě ta energie nějaký čas od jisté osoby doprovázela. A bylo to opravdu fenomenální, co se dělo. A nechci o tom mluvit, nechci, aby to vypadalo, že jsme ezoterici nebo tady propaguju duchařské historky. Chci vám jenom říct, že pokud někdo odejde, tak nezemřel. Já bych to slovo zakázala. Jo? Odložil svoje tělo a ta jeho energie žije dál. To znamená, buď ji vyprovodíte z laskavostí a budete s tím člověkem v lásce klidně každý den, ale s úsměvem na rtech, protože ten člověk byl pro vás důležitý a protože on tady pořád je, akorát vy ho nevidíte tak, jak jste byli zvyklí. A nebo budete teda brečet, budete se skládat, budete vzteklí, budete naštvaný a v ničem si nepomůžete. Vytvoříte kolem sebe destruktivní energii a do vašeho života to přijde znova. A dokud zkrátka něčí odchod nezvládnete s laskavostí a s láskou, tak se opět nemůžete posunout dál. Nedávno jsem přednášela s Járou a Duškem a on mluvil o festivalu smrti. Já jsem nikdy na tom festivalu nebyla, ale on říkal, že tam jezdí lidé, kteří prožili velmi těžkou nějakou takovouto zkušenost. Třeba přišlo dítě, což mi přijde jako nejsložitější věc v této realitě, kterou se máme naučit něco, pokud nefungují indicie, který nám zdroj sesílá už dávno předtím. A on právě říkal, jak ti lidé to tam dokázali nádherně zpracovat. Jak se rozhodli, že to zpracují jinak, než je tady zvykem.
A jsou to lidé, kteří zkrátka se rozhodli se scházet proto, aby se bavili o tom, co jim ty děti a ti lidé přinesli do života dobrýho, co se skrze ně naučili, co jim předali. Zakládají nadace, různé spolky, pomáhají. A je to nádherná energie, která se kumuluje a k něčemu je. Takže je to na každém, ale pokud máte takovou tu zkušenost, tak si jenom uvědomte, jestli opravdu jste nespadli do toho módu, kdy zkrátka litujete sami sebe, protože ten nikomu nepomůže. A to mi hnedka cinklo kamarád zpěvák a skladatel David Stipka, který odešel asi před rokem a kousek teďka vydal takovou píseň, která se jmenuje Nebreč, takže to je takové hudební poselství, které když si možná pustíte potom na cestu domů, tak mě to tam zarezonovalo, že to je velmi podobné. David Stipka, Nebreč. Já znala Davida Stipku velmi dobře. My jsme si vyměnili v jeho nejtěžším období poměrně dost e-mailů. A můžu tě ubezpečit, že ten odcházel relativně, nechci říct smířený, ale s tím, že věděl, jak to je. A myslím, že už dlouho to věděl. No. Fantasticky naladěný člověk. Radované, ty jsi to chtěl doplnit? No já bych ještě možná u té ezoteriky přece jenom, a ta otázka má trošku ještě jako jinou rovinu, jestli jsem to pochopil dobře, tak ty tam také zmiňuješ, že v tom meziprostoru mohou být nějaké bytosti, které nějak opravdu negativně akumulovaly jako karmu za spoustu těch životů a mohou nějakým způsobem ovládat lidi kolem sebe. Proč se na to ptám? Protože já, když přednáším ty svoje jako velmi těžká témata, konflikty, krize a chaos a tak dál, a v rámci toho vnímání počasí, tak se mě lidi kolikrát říkají, to přece není možné, to nemůžou ani jako ty lidi vymyslet, jo? Že to přece by sami sobě zatím musí být nějaká třeba černá magie, něco, nemohli byste k tomu něco říct, že jo? Jako, a teďka jako jsem na to tady narazil, tak jsem, když jsem to četl, tak nějaké souvislosti jsem si říkal, že se ti na to zeptám, jestli bys třeba k tomu, jo, jestli opravdu, samozřejmě my vnímáme velmi malé spektrum té elektromagnetické energie, co kolem nás je, že my vnímáme 0,0% prostě toho, co je kolem nás, tak jestli třeba k tomu, k nějakým těm negativním bytostem někde uvíznutých, jestli mohou nás nějak ovládat dokonce třeba i ten systém, v kterém žijeme. Ne, nemyslím si to, že to je takhle. Z mého pohledu nebo z mé zkušenosti je to tak, že ta energie samozřejmě se i v tom meziprostoru může dělit a dělí se na prospěšnou a neprospěšnou. Záleží s jakým nastavením a v jaké právě té vědomé úrovni ten člověk opouští tuto pozemskou realitu. Takže pokud má nízkou úroveň vědomí, tak samozřejmě pokud uvízne v meziprostoru, tak se bude chovat složitěji ta bytost, než bytost, která má vyšší úroveň vědomí. Ta je spíš pomáhající, nastavená. A jde vlastně o to, že my tady k tomu bychom právě neměli inklinovat. Ve chvíli, kdy přestaneš nebo přestanete úplně lpět na vnějších okolnostech, což se snažím lidem předat, že veškerou prospěšnou sílu máte sami v sobě. Jo? A ve chvíli, kdy nebudete jakkoliv závislí na vnějších podmínkách, vědomě, to znamená, vy se vědomě rozhodnete, tak vás žádná energie nemůže ovládat. Naopak, vy můžete si vybírat, pokud nějaká energie vám bude připadat prospěšná a pokud vás bude posilovat, že to přijmete. A pokud budete vnímat, že se někde necítíte dobře a že ta energie není dobrá, tak ji odmítnete. A to je z mého pohledu důležitý. Ne to, jestli energie existují, v jaký formě, kde a jak, protože je spousta forem, o kterých ještě ani nevíme,
ale jak se naučíte energii vědomě si vybírat. A tady jenom do toho vstoupím, že vlastně, nechci říct, jako plánujeme, ale koketujeme vlastně s myšlenkou, možná ona s námi, že 26. května bychom se ještě na nějakém neznámém místě v Olomouci setkali ještě s Honzou Rakem a možná společně takhle ještě podebatovali, tak jsem chtěl udělat takové malé repravdu na toto téma, že když to dobře půjde, tak se ještě brzy uvidíme tady i s Honzou Rakem a s Bárou a možná na téma energie, které tady teďka zarezonovalo, bychom si mohli říct víc, pokud... Tak 26. květen, pátek by to měl být odpoledne. Kdybyste přišli sem a teď jsme si tady zvedli ruce všichni, že přijdete, tak to je jako vlastně domluveno. Ale možná bude hezky, tak jsme říkali, že volíme nějaká zahrada, nějaké místo, nějaké takové venkovní, tak jenom, že nad tím uvažujeme. Prosím si, jaký je měsíc? Jsem teď úplně... Možná v květnu letos. Teď je... Jo, pořád. Jo. Ne, já opravdu v tomto jsem... Taková, jakoby... No, plyne to. Plyne to, ale jo, tenhle termín jsme našli, takže určitě. To se uvidíme s Honzou Rakem a tam budeme o energiích mluvit obšírněji, takže koho to zajímá, tak budu ráda, když přijdete. No, já tady navážu na dopisy diváků. Jeden z vašich dotazů je, máme se bát umělé inteligence? Tak jako už trošku na to odpověděla. Tohle je krásný téma pro naše setkání s Honzou, protože my jsme teď byli společně na horách na týden a nebyl den, aby nepadlo téma umělá inteligence, kdy jsou lidé, kteří z ní mají obavy, lidé, kteří nějakým způsobem to přijímají tak, jak to je, lidé, kterým to je úplně jedno a lidé, kteří ji vítají. Jo. A Honza je z ní úplně nadšen. S tím, že ale bere, že se bude využívat prospěšně. Protože jsou věci, kde ta umělá inteligence opravdu prospěšně být využita může. Samozřejmě pak může panovat obava, že ji lidé začnou zneužívat a využívat neprospěšně, ale tu bych vůbec nekultivovala, protože v mý energii se dějou věci velmi rychle. Takže pojďme si říct, že umělá inteligence tady zkrátka je. Je tady už přes rok veřejná, přístupná veřejnosti, což málo kdo ví. A možná je dobrý se na to povznést a říct si, nechť pomáhá tam, kde je potřeba. Takže máme téma, když si zapamatujete svoji sedačku na příště na 26. května, tak klidně bychom tady možná klimatizovaně to zvládli a jinak nějaká příroda vymyslíme. A Andrejka vlastně už má takovou chytrou krabičku, která za ní hraje, takže to už je taková malá umělá inteligence, která ti pomáhá. Že kytara už jenom... nepřijde ani Andrejka. Právě, protože kytara už tady stojí jako dekorace. Takhle to kdysi vypadalo, když se hrálo. Na kytaru ještě budu hrát, protože jsem si právě říkal, že to nevypadá tak blbě, že tady zapnu krabičku a tralala. Tak a když jsme u zvuku, máme tady našeho technika Davida Kousala, já jsem se vlastně úplně zapomněl zeptat, jestli nás třeba vzadu slyšíte dobře. Takže je to asi v pořádku, tak já myslím, že na úvod to bylo jako fajn, co jsme si řekli teď do teďka. A teď bychom vlastně mohli to, co jsme si tak jako naplánovali na ten plakát, že bychom třeba řekli i téma ten zákon přitažlivosti, že bychom se tak teď do toho třeba pustili po tomhle začátku. Přemýšlím, do kolika tu je otevřeno teď. Ne, ale zákon přitažlivosti jako takový, myslím, že lidé, co tu sedí, tak určitě vědí, o čem to je. Je to zákon, který říká, že podobné přitahuje podobné a stejné přitahuje stejné. My ho využíváme každý den, ať si uvědomujeme nebo ne. Ať už vědomě nebo nevědomě. Zkrátka je s námi přítomný každý den, každou hodinu, každou minutu vašeho času. To, jestli si to člověk uvědomuje, není důležité, protože ten zákon prostě tady je. Ale je to důležité, pokud chcete změnit svou realitu. My velmi často se divíme, že nám něco nejde změnit a že žijeme něco, co se nám nelíbí. A já vždycky říkám, na co vlastně celý den myslíte. Protože pokud se zaobíráte svým problémem,
svýma potížema, tím, co se vám na vás nelíbí, tím, jaký ten den je vlastně na prd, co nevyšlo, co vás blbýho čeká, kam musíte zavolat, z čeho máte strach, tak je úplně jasný, že to samý budete mít ve vašem životě pořád dokola. Kdybych to měla úplně zjednodušit, tak kdybyste dokázali pár dní po sobě myslet jenom na to, co máte rádi a co se vám líbí, tak se váš život změní. Většina lidí se ptá, jak, co mám dělat. Není třeba dělat moc, je třeba cítit se fajn a nehrát to. Opravdu prociťovat ten stav, kde se cítíte dobře. Lze to různými způsoby, těch technik je mnoho a mnoho, většinu mám na mém webu, jsou tam zdarma k dispozici, takže pokud vás to opravdu zajímá, tak se tam podívejte. Ale pokud se udržíte v myšlenkovém nastavení, které vám dělá dobře, pokud dokážete dělat věci, které vám dělá dobře, oceňovat, co vám ten den přinesl, být vděčný každý den za to, co máte, protože i když si můžete říkat, že teď zrovna nic dobrýho nemáte, tak máte, protože spousta lidí nechodí, nevidí, neslyší, nemá dvě ruce, nemá střechu nad hlavou, nemá jídlo. Víte, oceňovat lze vždycky něco a já říkám, kdybyste oceňovali každý večer, co vám ten den přines místo zkuhrání nad tím, co nepřines nebo co přines špatného a kdybyste stávali s vděčností, co všechno máte a dokázali jste si toto nastavení nezávisle na tom, co se vám bude dít, jako kdybyste třeba hráli divadlo, udržet pár týdnů, tak se váš život změní. Je to vyzkoušený. Ano, je to těžký. Ano, můžete si připadat zvláštně, když vám dobře není. Ale ze začátku je to vlastně taková divadelní hra. Jo, to znamená, zkrátka to hrajte. Začněte tak, že to hrajte. Hrajte to, že je vám dobře. Za každou cenu všude, sami před sebou. Do zrcadla. Ahoj, tyjo, ty jsi krásná. Jo, hrajte to. Budete si připadat divně jako blázni, občas se i zasmějete sami sobě, ale vydržte to. Když to vydržíte, zhruba po týdnu se to zlomí a začnete se cítit lépe z toho, že opravdu se soustředíte na to, co vám dělá dobře. To znamená, co se vám povedlo, si říkejte. Říkejte si, koho máte rádi. Říkejte si, kdo má rád vás. Říkejte si, co je na vás hezkýho a přestaňte neustále, ale neustále ve své mysli probírat, co vám kdo řekl špatnýho, co vám kdo proved, že byste měli zhubnout, stloustnout, změnit vlasy. Vykašlete se na to a zkuste 14 dní to úplně otočit. Když dokážete vaší pozornost, je to jenom o cviku, dát tomu, co se vám líbí a co se vám povedlo, a je úplně jedno kdy, klidně před 5 lety, prostě ukotvěte vaše myšlenky u toho, co se vám povedlo, co se vám podařilo, v čem jste dobrý, kdo vás za co pochválil, kdo vám kdy řekl, že vás má rád. A když to dokážete, tak ta energie se zázračně změní. Začnou vám do života proudit podobní lidé, situace, ve kterých se tak opravdu začnete cítit a začnete měnit svůj život, aniž byste vlastně věděli, jak to děláte. Tohle je velmi stručně řečeno to, o čem bych mohla mluvit tady 2 dny. Ale pokud byste toto dokázali, to, co jsem tady teď řekla, tak za 14 dní uvidíte výsledky a za měsíc uvidíte opravdový změny. Funguje to. Takže pokud se teď cítíte blbě a říkáte si, tyjo, ona není normální, takže já se tady cítím špatně a teď mám jako říkat, ahoj, to je krásný den, sluníčko. Jak ten, pamatujete, ten v té televizi? Počasí. Zákopča. No. Tak pokud to dokážete a povznesete se na to, že vám to může připadat divný, tak se všechno začne měnit a řešit, aniž byste věděli, jak je to možný. Zkuste to, protože to, co děláte doteď, pokud jste v té situaci jako špatný, evidentně nefunguje. Tak to zkuste jinak. Děkuji. A ty máš spousta příběhů takový, že se tak různě lidi k tobě, že?
Dáme jeden třeba tak za všechny? Příběh nějaký? Tam je hodně příběhů. Já mám krásný příběh teď třeba z posledního týdne. Mi volal pán a říkal mi, že měl v Praze velkou ordinaci. To lékař. A měl zkrátka ordinaci a nebyl tam spokojen, protože nechtěl studovat vůbec medicínu, ale zkrátka rodina ho k tomu dotlačila, takže to dělal, měl svou ordinaci, svou praxi, všechno běželo, rodinu, dvě děti a nebyl spokojen. A on volal a říká, víte, já nejsem spokojen, ale jako nechci to měnit. Protože jakoby příjem perfektní, jo, dovolená každý rok, rodina jako docela, no, funguje trochu občas něco, ale jako vlastně jo, jako jsem spokojen. Já říkám, a proč voláte? Bylo to fakt zvláštní. A pán říká, no, úplně jako nejsem spokojen, jenom tak jako jsem to chtěl trochu zlepšit. Já říkám, to zlepšete. A on říká, jak to mám udělat? Já říkám, poslouchejte sám sebe, poslouchejte, co chcete dělat. A on říkal, no to nejde. To bych všecko tady zavřel. No a zavřel. Takže to je takový rychlej příběh, ale zavřel a rozhodli se vlastně s celou rodinou k takovému velký, spustilo to turbulenci, kdy vlastně první den přišly obrovské výčitky, že budou bez těch příjmů, co bude dělat, že nic jiného neumí. Rodina vlastně opravdu se do něj opřela. No a teď se to tak nějak vyvíjí, kdy vlastně pochopili, že v uvozovkách s pánem nehnou. Pán je šťastný, chodí po Praze a směje se. No a už vymyslel i jakoby nový plán, co by opravdu dělat chtěl. Nebudu zmiňovat, protože není těžké si pak toho člověka přiřadit. A jeho rodina vlastně je z jeho nápadu teď nadšená a všechno se začíná měnit. Zjistili, že chtějí změnit místo, že nechtějí bydlet v Praze. To všechno plyne a ty dny to přinášejí a prý jsou to obrovský turbulence, ale vlastně je v té energii konečně šťastný. Cítí, že žije. Jo? A příběhů je opravdu spousta. Některý zní až neuvěřitelně, ale ve chvíli, kdy se to začne měnit, tak opravdu ty kulisy padají, ty kulisy, které jsme si vystavěli, a někdy je to masakr. Protože třeba někdo přijde a řekne, já nejsem úplně jako spokojená ve vztahu, to se mi jako moc nelíbí, ale já bych chtěla jenom, aby se trochu změnil. Jo? A ten zbytek, je, s tím jsem ze všem spokojená. To řekla jedna paní, to je asi 2 roky. A dopadlo to tak, že vlastně paní se vydala po té cestě a odešla teda z toho vztahu, všecko začala měnit, přišla o práci, což vůbec teda nechtěla. Zkrátka se to začalo skládat v té rychlosti tak, že skončil vztah, přišla o práci, přišlo jí, že vlastně na dně dostala nápad, nastartovala nějakou činnost, kterou teda s láskou dělá dodnes a potkala nějakého člověka, s kterým to ale nevyšlo. No a nakonec je tam s tím partnerem, který vlastně si uvědomil, že po té cestě chce jít taky. Jo. Ty příběhy jsou různý. Tady to velmi zrychluju, ale chci říct, že když se to začne dít, tak je dobrý nemít očekávání, co se jako změnit může a co se změnit nemůže. Nechte to plynout, přijmejte to, co přijde. Pokud vy uvidíte v dálce to svoje, to poslání, to, že jste šťastný a směřujete k tomu, ten zbytek se složí sám. Jo? Ten se vždycky složí sám. Já taky leckdy jakoby mám nějaký záměr a ty věci, které k němu vedou, se složí sami. Ty už jakoby nespecifikuju, protože zdroj nechce, abyste říkali, jakým způsobem. Máte říct jenom co. A ve chvíli, kdy to udržíte, to, že to chcete a půjdete za tím a nenecháte se odradit ničím, tak vám začne do života posílat pouze to, co vás na té cestě posune. Někdy se vám to nemusí líbit, ale dopadne to tak, jak chcete vy. Takže nebojte se. Takový dotaz nějak na
asi na půl tady s Andreou. V rámci nějaké reinkarnace a karmy je možné vlastně opravdu tím zákonem přitažlivosti a tím jakýmsi pozitivním způsobem života, že se sebou setřeseš ty nánosy a můžeš, ale jako myslíš si, že v rámci nějaké karmy můžeš to nějak překonat třeba, jako že z minulého života tady něco máš a to si můžeš prožít a i kdyby se v fuzovkách po, tak prostě to nezměníš. Věříš v něco takového? Ne. Nevěříš. Já si myslím, že dokud budeme ulpívat právě na tomhle přesvědčení, že si něco táhneme z minulosti, tak se to stane realitou. Tak vlastně z té minulosti to zhmotníte do přítomnosti. Oni to lidi nechápou. Já mám pocit, že oni říkají karma jako něčemu, co si sami tady teď vytvoří. My třeba máme, ne my, ale říkám to jako lidé, jo, v rodině nějakou chorobu, dejme tomu, jo, nebo nějakou věc, třeba, že se všichni rozvedou, jo, nebo že všichni porodí předčasně miminko, který nepřežije. To jsou takováto přesvědčení a to se táhne. A my máme leckdy pocit, že to se stane i nám a nechápeme, že to právě teď aktuálně vytváříme. My to nechápeme. My si myslíme, když se to pak stane, že to bylo jasný. Říkáme, to máme v té rodině, to tak je. A nebo to byla karma, to je naše oblíbený. A nerozumíme tomu, že pokud dáváme pozornost tomu, že to je té karmě, té minulosti, tomu, co se událo špatného, tak to teď tvoříme. To znamená, my si můžeme tady na tom místě teď vytvořit cokoliv. Pokud budete věřit na nějakou zátěž, tak si ji právě vytváříte. A pak ta zátěž přijde. Jo? A tak to zkrátka je, tak to je z nemocí, tak je to ze všim. Vezměte si, že někdo třeba má v rodině nějakou zátěž, třeba rakoviny, si říká. A teď on si říká 10 let, já takový lidi znám, 10 let si říká, je to dostanu, že jo? Protože to měla babička i maminka, to je jasný, takže se hlídají. Chodí, že jo, vyšetřují. A pořád se hlídají ti lidé a bojí se. Pořád se bojí, co tam bude na tom vyšetření, co bude na tom výsledku. A nechápou, že každý den dávají tu koncentrovanou energii té rakovině. Takže ta pak přijde většinou. Opravdu je to vyzkoušený. A oni nejsou překvapení, oni řeknou, no to je jasný, je to tady. Jo? A vrhají se do toho znova. Takže léčení a co předají dceři, ale na to si musíš dát pozor a už to jede na novo. A nechtějí to vůbec zastavit, nerozumějí tomu. Jo? Pokud budete dávat pozornost rakovině, přijde rakovina. Vydáváte signál skrze myšlenku a emoci. Věřím, že v přesvědčení, že dostanu rakovinu, se nikdo necítí fajn. Takže ti lidé jsou v permanentním strachu a stresu. A to se projeví tak, že zkrátka na to ty buňky zareagují. A je to tak ze vším. Pokud se bojíte, že o něco přijdete, o partnera, o partnerku, o cokoliv, jo, o vztah, o práci, o peníze, tak se to stane. Prostě tohle nedělejte. Vykašlete se na to. Začněte se zaměřovat, zkuste to, 14 dní, na to, co chcete. Představujte si jenom to, co chcete. Žijte v tom, mentálně. Co chcete? Protože většina lidí to ani neví. Jo? Pokud víte, co chcete, jste v půli cesty. Už jste docela daleko. A pokud to víte, tak to tvořte. Myslete na to, představujte si to. Žijte tím, že to tak je. Jaký byste měli pocit, kdyby se splnilo vaše největší přání? Jak byste se cítili? Vybavte si to. A tak se naciťte a dělejte to každý den. A sami uvidíte, co to udělá za 2-3 týdny. Udělá to ve vašem životě zázrak. Něco se stane. Někdo zavolá, přijde, něco vám nabídne. Něco se stane. A pokud to vydržíte, tak se začnou dít další a další věci. Až se dostanete do bodu, kdy to tak zkrátka poplyne pořád a bude vám to připadat normální, stejně tak jako vám teď může připadat normální se cítit na prd, protože přece se dějou hrozný věci. A ještě jedna věc. Vypněte televizi. Jo, já ji nemám
roky. Jo, vůbec ji nemám. Absurdní je, že jsem včera byla ve snídani s Novou, ale to je taky příběh. Jo, jsou... No, to prostě, to se vám může potom dít v té energii opravdu jedno za druhým. Protože já jsem položila jednu jedinou otázku, proč mě tam chcete? A oni říkali, jakoby to se pak nějak dozvíte, a pak volala paní, slečna asi, Mauerová. Nevím, jestli někdo, kdo máte televizi, znáte, protože mě to prostě jako nic neřeklo. Slečna byla velmi příjemná a říkala, chceme vás tam, protože jste mi změnila život. A dozvěděla jsem se její příběh. A tak jsem řekla, že tam půjdu, protože šlo o představení mých knížek a já bych chtěla, aby Luna z Luna se opravdu dostala k dětem. Aby měli šanci si ji přečíst a aby měli možnost si ji půjčit v každý knihovně. Protože si myslím, že ty děti, které dneska se rodí, to dokážou. Dokážou myslet na to, co chtějí a neodklánět se od toho. Takže zkuste to, zkuste pár dní myslet na to, co vám dělá dobře a na ten zbytek se vykašlete. Nic s tím nemůžete ztratit. A já vám držím palce. Jenom k tomu asi rychlou vsuvku. Ono to totiž souvisí s tím, že jediné, co vlastně máme, je přítomný okamžik, že? Že prostě ta minulost, budoucnost je nyní a četl jsem, že často si lidé právě i mění tu minulost tou přítomností. No, ono jde o to, že v přítomném okamžiku jsme pořád všichni, ale málo kdy ho v něm opravdu je, jako mentálně. Jo, to znamená, kdo se z vás nepřistih, že někde je, třeba i tady, nebo kdekoliv jinde, a neuvědomí si cokoliv, co by pak mělo být, jo? Kdy pojede autobus, co budu večeřet, jestli něco stihnu. Děláme to celý den, jakoby předbíháme a nic si neužíváme. Mě to trošku připomíná ty Japonce, když jsou někde na dovolený a teď oni, že jo, všecko jako fotěj. A já jsem se ptala jedné Japonky, jako co z toho má. Ona vyfotila asi 500 fotek normálně, ale za chvíli, jo, to jelo. A ona mi říkala, my tu dovolenou až doma. A já říkám, co až doma? A ona říkala, tady video jako a foto a doma, že si to teda prohlídnou a budou na tý dovolený. A já říkám, a proč nejste tady a doma? A ona tak skoprněla a ten foťák teda jako položila, koukala. A možná i něco došlo, protože my nežijeme opravdu to, co teď je. Jo? Kdybychom dokázali prožít to, co je, ten daný okamžik, a ještě si ho i uvědomili, a ještě se i donutili, vědomně se rozhodli, ne se donutili, ho prožít dobře, to znamená, když by nás někdo naštval, tak bychom si řekli, jsem tady a teď, jo, vypadá to, že mě někdo naštval, ale já nechci být naštvaná. A usmáli jsme se a takhle bychom to dělali celý den, tak se ten svět zázračně změní. Takže já pevně věřím, že se to bude dít už brzo. Děkuju. A za chvilku dáme píseň. Píseň, dejme píseň. Určitě dáme prostor i vám. Já ještě k té Karmě jsem vlastně chtěl říct, že my jsme to tak doma rozdiskutovali a vlastně se tak... něčeho chytit. Vidíte to, jo? To ano. Já jsem chtěl uzavřít takovou všeobecnou dohodu, že odteď bude Karma pouze ten přístroj na topení, ty kamínka, že už můžeme zapomenout na ten nános, protože vlastně neznám nikoho, kdo by tu Karmu nesl jako pozitivně. Všechno je to vždycky, je ta moje Karma a my jsme to mám zděděný a teď přišel jsem od terapeuta a ten mi řekl, že to tam praděda, Karma něco a teď já to nevím, jestli to vyřeším, musím to řešit. A vlastně já neznám nikoho, kdo by přišel a řekl, já mám dobrou karmu, člověče. Je to super, já jsem si to šel teďka jenom užít na 3 životy. No to je totiž o tom, že my opravdu se koncentrujeme na ty špatné věci. To je ten návyk, který spouštíme v našich dětech. To bych ještě teda ráda se k tomu vrátila. Protože když jsou ve škole a jde jim 5 předmětů a jeden jim nejde, tak na co se soustředíte? Na ten, který jim nejde.
Většinou říkají rodiče, tady musíš přitlačit, hele, tohle ne, to ti jde, tady musíš přitlačit, tady se musíš zlepšit, tohle se musíš naučit. Jako proč? Teď mi řekněte, kolik z vás jako by chtělo se přitláčet teďko v dospělosti v tom, co vám nejde. Vemte si, že třeba vám nejde háčkování, jo? Nebo chlapům, já nevím, sekat dřevo. A já budu říkat, dělej Marku, budeš sekat, dokud nebudeš jako dřevorubec, prostě. Jo. A já bych jel. A bys jel. Teď by byl úplně, že jo, naštvaný, popůzený. Chtěl by třeba číst knížky nebo něco pracovat na počítači. A on říká, sekej, sekáš špatně. Jo, a on by sekal. Ale tohle my děláme našim dětem. Až dosekám, tak ne. Je pochválíš. Jenom proto, aby z vnějšku dostali ohodnocení ve škole, který někdo někde určil, který nám by se líbilo, a oni v pocitu, že když ho nedostanou, že se nám nezalíbějí, tak to dělají. To je znásilňování. K tomuhle bych chtěla říct, že opravdu na to se vykašlete. Buďte hrdý, rodiče. Pokud se vašemu dítěti něco daří, jedna jediná věc, tak ho v ní podpořte. Protože to je věc, kterou by mělo dělat. Protože ta ho baví a ta ho udržuje v pocitu naplněnosti a štěstí. A pokud v tomto pocitu to dítě se naučí vyrůstat a bude v něm pořád, tak bude tvořit celý život tady to. Najde si práci, která ho baví, bude chtít být ve vztahu, který ho baví. Neučte ty děti dělat to, co je nebaví, to, do čeho se musí nutit, přičem jsou naštvaní a smutní, jen proto, aby jeden člověk v nějaký škole mu napsal jedničku, což jako mezi náma, komu jste kdy řekli v dospělosti, co jste měli za známky, koho to zajímá, jakoby, jo? Nikoho. Jediný, co by nás mělo zajímat je, jak se cítíme, jestli si umíme vyrobit my štěstí a jestli to umíme naučit naše děti. A mimochodem, my je to nemusíme učit. Jestli jsme natolik schopní, abychom je neodkláněli od toho, že oni už to dávno umí, aby to nezapomněli. To je důležitý a to mi přijde velmi podceňovaný a proto já absolutně nesouzním se zastaralým školským systémem, který tady je. A proto nejsem ochotná do něj moje děti posílat. A ještě jedna věc. Netvrdím, že všichni v klasických školách jsou špatní. Poznala jsem spoustu úžasných učitelek, které jdou proti proudu. Jsou v klasické škole a jdou proti proudu. A můžu vám říct, nemají to vůbec jednoduchý. Jo? Znám paní učitelku, která je šikanována za to, že děti nechává sedět mimo lavice. Nebo, že si s dětma povídá jiným způsobem. Opravdu je na ní obrovský tlak. Znám učitele, který učí děti jiným způsobem dělocvik. Zkrátka, pokud mají z ničeho strach, tak napřed odbourává ten strach. A musel vysvětlovat na pedagogické radě, proč už teda nemetá kotouly s malým chlapečkem, který se toho bál, a vysvětlil mu, proč se toho bojí. To je náš školský systém a myslím si, že bychom měli spíš opravdu vzdát hold těm učitelům, kteří v něm jsou a snaží se ho změnit, protože to je sakra těžká práce. Takže těm já děkuju. My jsme dostávali pravidelně ještě rákoskou a my jsme v pohodě. No takže ono už se snad nebude házet do bazénu plav. Ano. Já musím říct, jako pedagog, já pracuji taky s dětma a snažila jsem se po jisté době ten systém trošku nějak obcházet nebo hledat ty alternativní způsoby, protože jsem v jedné nejmenované školce byla vyhozená za to, že si s dětma příliš hrají. Takže děti od 2 let, 2,5 vážně. A já jsem si tam s něma prostě hrála. Takže, já bych vám ještě chtěla říct jednu věc, pokud máte děti ve školce, prosím vás, opravdově se zajímejte o to, jak se tam cítí. To, že jakoby jde to dítě už v uvozovkách zmasírovaný do školky s radostí, neznamená, že je vevnitř radostný. Zajímejte se o to, protože já jsem poznala teď 2 zkušenosti ve školce, z kterých mám husí kůži a nelíbí se mi, jak se většina lidí chová k dětem.
Ono to může vypadat idylicky, ale takový to ponižování, když jde štrůdl, děti mají vesty, drží se za kroužek nebo za ruku, tady jedna učitelka, tady jedna. Jedna s mobilem, druhá s elektronickou cigaretou. Děti jdou, jo? A teď si vezměte, že na začátku parku, kde je park, tady je ulice, chodní děti, chlapeček si vylezl na obrubník a začal tam blbnout. Takhle ho čapla za to rameno, za tu vestu, smíkla s ním zpátky a řekla, drž trůdl a mlč. Jo? Chlapeček tak 3 roky. A takových příhod, já jich vidím spoustu. My rodiče totiž ani nevíme, co se tam děje. My se o to moc nezajímáme, protože není čas ráno odevzdat, běžet do práce, potom vyzvednout. Ty děti nemusí být šťastný. A právě v tomhle věku si do sebe vsáknou nejvíc neprospěšných programů, který budou řešit, až budou ve věku, ve kterém tady sedíte vy. Takže zajímejme se o to, jak se ty děti cítí. Ptejme se na to. Opravdu, ale ne, co jsi tam měl k obědu, oblíbený, že jo? Co jste měli k obědu a dobrý, jo? A co myslíte, že vám řekne dítě, který je v tom systému 2-3 roky nebo 5 let už na základce a ví, že vás nic jiného až tolik nezajímá? Tak se zkuste zajímat. Zeptejte se, kdo ho má ve škole rád, která učitelka se k němu chová hezky, s kterým může mít strach. Zeptejte se svých dětí a možná se dozvíte věci, které vás překvapí. Protože kdo jiný by tady pro ně měl být než my. Takže držím vám palce, protože ta komunikace zkrátka v těch časových sekvencích, kdy lidé jsou v tom kolotoči a nemůžou se z něj dostat, je zkrátka složitá. Tak se ptejte se ze svého srdce, ptejte se na to, co byste chtěli sdělit někomu blízkému vy sami. Kdo tě tam má rád? Koho máš opravdu rád? Z koho máš někdy strach? Stalo se ti něco, že ses cítil blbě? Ptejte se a dozvíte se věci. A podle toho jednejte. Protože někdy, byť se nám něco může zdát složitý, vzít dítě ze systému, zajít tam něco řešit, přendat dítě někam jinam, je tím nejlepším krokem, který pro něj můžete udělat. Takže hodně síly. Tak já bych vám teďka zahrála, nebo ta moje super umělá inteligence zahraje píseň Součást příběhu a pak už budu hrát i na kytaru. Ve svých očích vidíš, svítí na tvé cestě světlo, nebo je tma, něco se ti zdá. Kdo zná svoji cestu, zná, kdo dobré i zlé na ní objímá, kdo trpělivě kráčí den po dny, kdo s životem tančí. Thank you.
osud nám tak věští. Na této zemi jsme její hosti, jak s životem naložit, možná ty dobře víš. Nebát se svých vlastních chyb, dívat se vždy víš. Být ve svém středu a zmyslí v letu, součástí příběhu, co píše se do světu. I když je není hned, kdo trpěli, kde kráčí, jde pod nich čem, kdo s životem tančí, i když je není hned, kdo trpěli, kde kráčí, jde pod nich čem, kdo s životem tančí, i když je není hned, kdo trpěli, kde kráčí, jde pod nich čem, kdo s životem tančí, i když je není hned, kdo trpěli, kde kráčí, jde pod nich čem, kdo s životem tančí, i když je není hned, kdo trpěli, kde kráčí, jde pod nich čem, kdo s životem tančí. Kdybyste to taky něčím doplnili, takže pokud je z vaší strany nějaké doplňující info, otázka, tak teď je ta příležitost. My jsme byli moc vděční, kdyby ještě Bára s náma potom zůstala ve foaje u svých knížek aspoň chvilku, tak ať to všechno nějak do toho autobusu stihnem. Takže poslední dotaz, co tady mám od diváku, je, jak žít s nenaplněnou touhou? Přestat. No, je to. S nenaplněnou touhou nemusíme žít. To je naše rozhodnutí. Pokud není teda myšleno jako partnerská touha, jako ono je to těžký, jak ta otázka je myšlena. Je tady tazatel, chtěl by se zeptat. Nebyl podepsaný, jenom tam není. Bylo takové krásné. Nějaké, no, ono to může být myšleno s nenaplněnou touhou jako celoživotně. Potom bych řekla přestat a opravdu přijmout zodpovědnost za vědomou tvorbu a začít žít jinak hned. A nebo to může být myšleno s nenaplněnou touhou po někom konkrétním. A v takovém případě bych radila úplně to samý, protože ve chvíli, kdy změníte svoje energetické pole, a začnete žít sami za sebe a vědomě si budete tvořit to, co chcete, třeba vztah, který by vám vyhovoval a nemusíte si tam vůbec dosazovat tu danou osobu, tak se začne dít to, že do vašeho života to přijde. A buď to přijde přímo s touto osobou, anebo s jinou. Ale to už je zase, jak to přijde. A to byste opravdu neměli určovat. Ale pokud vy si dokážete vědomě, mentálně představit vztah, který chcete prožívat a místo toho, abyste si každý den říkali, jsem sama, jsem sám, stojí to za prd, ale budete opravdu žít mentálně v tom, co chcete, aby bylo, tak to přijde. V mnoha případech i s osobou, na kterou si myslíte, ale kdy s osobou, která je mnohem lepší. Klidně křikněte, my to zopakujeme. My nic nevidíme. Já vidím musíte tady zajít. Ruku. Ano? Vidím ruku. Mě by zajímalo, když jsem mluvila o té schopnosti udělat tu změnu, ať třeba už
Tak když tam má člověk takový ten blok, třeba jste sama s dítětem a chcete to udělat, ale vlastně třeba než jsem to dítě měla, tak jsem prostě neuměla dělat. Takže to bylo samo za sebe. Ale teď jako jsem mám neustále ten pocit té odpovědnosti, že třeba mu v srdci dělám horší, Takže dotaz zní, abyste slyšeli všichni, jak to udělat, když nebyl strach ze změny předtím, než měla slečna nebo mladá paní dítě a teď má strach, protože vnímá, že má zodpovědnost za to dítě. To je ideální otázka pro mě, protože já jsem měla taky dítě, taky jsem s ním, nebo mám dítě, ale měla jsem dítě sama, chci říct, nebyla jsem v tom vztahu. Bylo to fakt složitý, takže se do toho dovedu nacítit, jaký to je a já jsem právě v tuto dobu udělala nejvíc změn a měla jsem z toho pocity, co tady právě slečna zmiňuje. A já bych chtěla říct, že tam je třeba si uvědomit dvě věci. Že my nemáme zodpovědnost za to dítě. To dítě je samostatná bytost. A pokud už teď mu budeme byť verbálně brát tu zodpovědnost, tak ono to přijme za svý a přestane být napojený na ten svůj proud, protože přece má někdo za něj zodpovědnost, někdo, kdo mu podá ponožky, vybere kalhoty, posune ho do auta, autem ho někam odveze. Rozumíte? A pokud my budeme k tomu takto přistupovat i u malého dítěte, tak už mu to tam implantujeme. Takže berme to jinak. Berme to, že máme vedle sebe malé dítě jako impuls k tomu, aby vidělo, že my dokážeme naplnit svoje poslání. Že my najdeme v sobě tu vnitřní sílu a změníme právě to, co nám nevyhovuje. Protože toto, pokud vaše děti uvidí, tak to budou dělat taky. A pokud budou následovat svoje sny, tak se budou cítit dobře a nedostanou se do té situace, ve kterých jsme byli my. Takže otočte úhel pohledu. Neberte to jako kámen, jako něco, co nás právě musí držet u země a nic měnit nejde, ale berte to jako impuls, energii. Energii k tomu právě to dokázat, protože chci být tím příkladem. Protože příklad nejvíc učí. Takže o tom to celé je, o tom začít se na to dívat jinak, opačně. Tak to je odpověď. Klidně někde nahoře, já tam doběhnu, já jsem velmi rychle, vypadám, ale... Nebo pojďte k nám. Asi ne. Zopakujem. Vy jste dobře popsala to, co se děje s duší po smrti, dobrým způsobem, ale myslím si, že ještě zajímavější je, abyste nám popsala, co se naopak děje při vstupu duše na tento svět, že to taky není jenom nějaká souhra náhod a že tam je jakýsi výběr. Tak můžete, a navíc si myslím, že to je součástí těch vašich knížek, tak možná, že byste nám tohle mohla také přiblížit. Jo, to je taky zvláštní věc otěhotnění, protože... Zopakujem dotaz. Dotaz je, jak to je při vstupem duše sem na zem. A to je nádherná věc. A musím říct, že ve chvíli, kdy člověk přijme, že to je úplně jinak, než nás učili, tak se začnou dít zázraky. A dějou se zázraky ženám, který marně roky čekali na miminko a snažili se, nebo docházeli i na umělé oplodnění a tak dále a pořád jim to nešlo. Je to o naší mentální připravenosti. Možná někdo namítne, že někomu to jde hned a ani to dítě moc nechce a tak podobně, ale to se pořád na to díváme z velmi úzkýho profilu. Pojďme zase dál. Duše na tomto světě vědí, jestli chtějí sem vstoupit znova nebo ne. Z té dimenze, kam odešly, jo? Protože oni se pořád vrací. Vrací se ve chvíli, kdy chtějí nabrat určitou zkušenost. My nechápeme, že třeba nějaká duše se chce narodit do rodiny, která je velmi komplikovaná, ale ona se tak opravdu rozhodla a přišla si pro tuto zkušenost. A přišla si proto,
aby se to tady naučila vyřešit, překonat to a potom mohla po vědomé úrovni vystoupat zase výš. Je velmi složitý to přijmout, kor při některých zvěrstvech, který můžeme vídat. Ale když chceme miminko, tak nechtějte otěhotnět. Spíš si říkejte, že chcete přijmout do vašeho života novou bytost. Že jste na to připraveni. A říkejte si mentálně, co jí chcete nabídnout. Co jí chcete naučit. Proč chcete, aby přišla. Že to není z toho důvodu, aby teda nějak zaplnila prázdný místo ve vašem životě, ale je to z toho důvodu, že jí chcete něco ukázat, že jí chcete dělat šťastnou a tak dále. Najděte ty důvody. Pokud mentálně ta žena, potažmo i ten muž, budou v této energii, tak ta duše, která toto hledá, k vám přijde. Málo kdo ví, a už jsme zase na takovém tom okraji, kam jsem úplně dnes nechtěla, že duše není v ženě, ve fyzickém těle hned. Dokonce jsou duše, které vstupují do těla vyvíjejícího se plodu až těsně před porodem. Málo která duše je tam dřív než v polovině těhotenství. To znamená, vyvíjí se fyzická schránka, kterou ta duše potřebuje, kterou máme všichni, kterou tady potřebujeme, aby jsme tady přežili a díky níž může zažívat věci, které tam nahoře nemůže. Třeba oběti, o tom píšu v Luně, nebo fyzickou lásku. Protože tam nahoře ty duše můžou zažít, co chtějí, ale jsou vesměs zkušenosti, které zažívají pouze mají-li fyzické tělo. A to těm duším chybí. A proto i přes komplikovanost bytí tady, v tomto pozemském životě se vracíme. Proto to pořád chceme. Protože chceme zažívat to, co tam nahoře zažít nelze. Takže tělo se vyvíjí, schránka se vyvíjí a duše je v kružnici kolem vás. Někdy jsou i vidět. A to už budu působit fakt divně. Dám si na rameno kočku a můžu začít. Ale chtěla jsem říct, že máte kolem sebe kružnici, si představte, jako když jste planeta. Ta duše, pokud si vás vybrala, tak si tam jako je, levituje. A ve chvíli, kdy ona uzná za vhodný, že už ano, už poznala ten váš život, ano, to je ta zkušenost, kterou chci, tam stoupí. A pak tam zkrátka je. A hodně se mluví třeba o předčasných porodech nebo o potratech, myslím přirozený ukončení těhotenství, kdy se miminko rozhodne odejít. A taky tady je velmi znán odklon od naší přirozenosti. Protože pokud se duše rozhodne nevstoupit, vybrat si jinou zkušenost nebo jinou dobu, tak zkrátka odejde to tělo. Staré 3, 4, 5 týdnů. Jo? A děje se to na světě mnoha a mnoha ženám. A nechápou, že to je o jejich mentálním nastavení. Že třeba najednou mají strach z těhotenství. Nebo šílenou úzkost a strach z porodu. Nebo jsou v presu, že se změnila jejich finanční situace. Nebo odejde ten partner. Nebo přijdou mu na nevěru. A ta žena, jak je v tom jakoby sepětí, tak si řekne třeba, tyva, na to nejsem připravená, nebo to teď nechci, nebo to mělo přijít za rok. A v tu chvíli ta duše na to může zareagovat. Prostě ještě nepřijde. Odejde zpátky. No a dojde k přirozenému přerušení těhotenství. A ta žena se tím pak většinou trápí a říká, co udělala špatně a tak dále. Čímž rozjede kolotoč podobných událostí. Znám ženy, kterým se to stalo 5x, 6x za sebou. Dokud nepochopili, že je třeba být radostná vnitřně, nemyslím s úsměvem jako takhle, od začátku. Radostná v tom, že se na to těšíte, na tu bytost. Pak se to neděje. Opravdu to není karma, není to prokletí, není to dědičný. Opravdu se to potom neděje. A to ani ženám, kterým říkali, že se jim to dělo třeba 5x, 6x za sebou. Takže myslete na to, pokud si přejete miminko, že ta fyzická schránka, o které se mluví a kterou lékaři vyšetřují ze všech stran, je jedna věc. Ale ta mentální stránka, ta duše, je věc druhá a ona se rozhoduje. Jestli vy jste pro ní ta pravá zkušenost.
A pokud se rozhodne, že zrovna ne, tak zkrátka ne, tak to přijde znova. A nebo přivítáte novou duši a je to v pořádku, tak to má být. Děje se to mnoha národům na celém světě, ale tam to ženy vůbec neví. Nechodí na vyšetření, žádný nemají, nikdo je nezkoumá. Zkrátka, když to řeknu úplně lidově, dostanou silnější menstruaci a je to. A za 2 měsíce ta duše se stoupí znova, protože ta žena se vnitřně vyklidní. O tom to celý je. O tom přijetí celého toho stavu. A dokud to ženy nepochopí a budou si myslet, že to je opravdu o tom, kolik slupnou umělých vitamínů, nebo jestli teda budou mít méně nebo více pohybu, nebo podobné jakoby záležitosti, které dneska jsou zprofanované, tak se to nikam neposune. Takže pokud chcete novou bytost, zkrátka ji přijměte mentálně a žijte s ní už teď. Představujte si, že tam je. Je tam to dítě, ta bytost. Co mu chcete říct? Co mu chcete ukázat? Proč má jít k vám? Řekněte mu to. A stane se to velmi rychle. A to budu docela i ráda, pokud někdo tady takový je, nebudu se ptát, kdo, když mi napíšete, protože to jsou nejhezčí příběhy. My jsme tady nakousli pár věcí a dokončíme je třeba 26. května. Za to budeme moc rádi, takže možná fakt prostor teď pro nějaký rychlý poslední dotaz, pokud je. A pokud ne, tak mu vám moc poděkuju. Pozvu vám. Je tam někdo? Já špatně vidím. I tak. Ano. Kam se jako lidstvo ubíráme? No. Víte, každá svým způsobem jako éra nějakým způsobem skončila, že jo? Můžeme jít do minulosti, můžeme si tady říkat tyhle ty věci, ale to si myslím, že není ta otázka. Já si myslím, že se ubíráme v tom procesu, kterém jsme, tam, kam se ubírali všichni ostatní. To znamená do koloběhu přirozenosti. Nemá smysl řešit, jakým způsobem může skončit právě naše civilizace. Nemá cenu se toho bát, nemá cenu zkoumat všechny možnosti, které nás můžou poškodit, ohrozit anebo v nás vyvolat strach. Z mého pohledu dejme pozornost tomu, jak chceme, aby to bylo. To znamená, pokud vy dokážete žít v tom ráji ve své hlavě, tak se to přenese do vaší hmoty. Pokud budete žít ve strachu a budete přemýšlet, jak to uvažujeme, a o umělé inteligenci, která může být zneužita, a o válce a o nemocech a o všem možným, tak se vám to taky přenese do vaší reality. To znamená, pojďme opravdu vědomně dávat pozornost tomu, co chceme, aby tady bylo. A já věřím, že ať tady bude cokoliv, tak příroda jako taková, zdroj jako takový, si s tím vždycky poradí. To vidíte i na vyplundrovaný zemi, vždycky začne něco růst. Takže ten koloběh toho života z mého pohledu neskončí. Možná se změní jeho forma. Děkuju. Já bych byl pro závěrečnou píseň v tuto chvíli a pak bychom měli ještě prostor a chvilku času a síly, doufám, na odpis knížky a setkání ve foaje a já mám pak ještě pro vás jednu důležitou informaci. Andrejko, tak je to tvoje. Možná uvidíme i starou dobrou kytaru. A uslyším. Jsme jedno, we are one.
we talk of peace and love, love, we are one in the sun together in the universe. We are the light in eternal fly to follow higher consciousness.
preludoval chvilku. Tuto melodii ještě pokračuje. Přátelé, ano, sledujeme mimořádnou událost, kdy vidíte, že ženy si poradí opravdu se vším a scénář ani životní, ani dnešního večera neexistuje. To je taková osobní zpráva pro mě. A já jsem nakonec rád, že jsem šel kolem. No. Takže vlastně tímto tak nějak jako plyne dnešní večer, vlastně ani nekončí, ani nezačal nikdy ještě. Takže toto se tady tak odehraje, až dokud tady... Dobrý večer. Dobrý večer. Začíná další cyklus našeho pořadu festivalu, kdy je vše dovolené, a dokud měli ještě propisovací tušku, tak tam sedí dodnes. Takže my vám děkujeme, tak jak jsme nezačali a přestávky jsme si dělali sami, tak v podstatě sledujete volný závěr začátku setkávání s Bárou. Takže stejně volně můžete odejít, nebo přijít, anebo se zapojit, nebo koupit knihu ve foaje. A do toho krásného hudebního outra dnešního večera se s vámi pomalu neloučíme, protože se ještě uvidíme příští týden. Hovory ze země Dominika Marek, i pan doktor Ivo Novosad a naše kamarádka Sandra Pogodová s tatínkem, který bude hrát, takže tady bude úplně mimořádné. Půjde kolem Radovan samozřejmě, to už je téměř jako přitažlivé. Ano. Já musím taky. Já moc děkuji, že jste přišli. Vytvořili jste tady skvělou energii. A kdybych měla jedno jediné přání, tak bych byla šťastná, kdybyste to všichni zkusili. Zkuste prosím od teďka myslet na to, co chcete. Zkuste to 2 týdny a když budete chtít, dejte mi na e-mail, který mám na webu detoxikujživo.cz vědět, jak se vám daří. Mějte se krásně. Olomouci v metropolu. A víte co, přijďte nám to radši osobně říct toho 26. května sem s Honzou Rakem, my tak můžeme volně navázat, protože sami sledujete, že ne všechna témata jsme měli šanci probrat úplně do konce, spíše jsme se tak jenom na okraj otřeli. Takže 26. května. Žádný konec neexistuje. Mějte si krásně. Děkujeme Andrejce. Ano. Víte, co říkal můj děda? Děda vždycky říkal, když se ti něco líbí, je to fajn. A když se ti to nelíbí, vůbec se ti to nelíbí, tak to není konec, ale teprve začátek. Takže to vždycky, v každou chvíli můžete změnit. Zkuste to. Tady přednáška ještě bude pokračovat dál. Třeba o počasí správně. Tak přátelé, pojďme ještě píseň takovou průběžnou. Píseň průběžná se to jmenuje. Průběžná.